Teťana Ivanivna Kosaryová, kteří se dostavili, aby před vámi uzavřeli manželství. Snoubenci prohlásili, že jim nejsou známy okolnosti vylučující uzavření manželství. Znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili úpravu budoucích majetkových stavů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Schnebergerová. Přijměte prosím jejich prohlášení. Děkuji. Vážení snoubenci, slavnostní okamžiky, které právě prožíváte, nejsou jen krátkým šťastným zastavením, ale výrazným časovým předělem, kdy se vaše životní cesty spojují v jednu společnou. Spokojené manželství se rodí ze vzájemné důvěry, porozumění, tolerance a úcty jednoho ke druhému. Čím pevnější je manželský svazek, tím lepší se překonávají starosti a vyskytnou-li se překážky, pak platí moudrá slova. Mnoho zmůže síla duše, mnoho víra, mnoho naděje, ale všechno zmůže láska. Úspěch či nezdar manželství záleží jedině na těch, kteří jej spolu sdílejí. Základem harmonické rodiny nejsou jen krásné představy, iluze a přání, ale trpělivost a soudržnost. Vše dobré, co z rodiny pochází, se do ní zpravidla zase vrací. Je prozíravé brát toto poznání jako jedno z rozumných předsevzetí už při zakládání rodiny, při vstupu do manželství. Přeji vám do společných let, abyste v sobě našli dostatek všeho, co ve vztahu dvou lidí podmíňuje pocit štěstí. Zdravou přizpůsobivost, správnou míru sebezapření, mírnost i schopnost odpouštět. Výstižně to vyjádřil španělský spisovatel Ortega y Gasset, když napsal: dobré manželství jeden od druhého vyžaduje málo, krásné manželství se předává i přijímá. Prosím, povstaňte. Protože výrazem vaší svobodné vůle je i vaše souhlasné prohlášení, táži se vás, pane ženíchu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se slečnou Teťanou Ivanivnou Kosaryovou. Děkuji. A nyní táži se vás, pane ženíchu, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s panem Davidem Schneidergerem. Ano. Protože tímto souhlasným prohlášením jste splnili všechny náležitosti, které ukládá náš český právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím, abyste si na důkaz toho vyměnili smluvní prsteny a první manželské podání.
prosím světky, aby přestal šel. Ještě ženíka se dá. Aha. Ještě ženíka. Já na vás dneska moc pospíchám. Takže jméno příjmení vaše nemusíte tiskat srdce. Tak teď znovu prosím ty světky. Davide, ať vám to fakt vydrží. Ať vám to opravdu vydrží.